Chceš si šplhnout, co? Chci podpořit válečné úsilí. Tome? Chceš si šplhnout, co? Chci podpořit válečné... Tome? Kapitán potřebuje ke 106. Seženete mu řidiče. Zavezu ho tam sám. Čekal jsem tuhle odpověď. Víte, dnes se to moc nehýbalo, pane. To vidím. Kapitáne? Pane? Nezapomeňte, pane, že jste jim chtěl poslat to šampaňské. Ano. Díky, že jste mi to připomněl, Tome. Jistě si vyhodí z kopítka. Pane? Yeah.